V tomto videu bych vám rád trochu víc přiblížil fenomén a kulturu Twitch streamerů v Rusku. Pokud se ptáte, kdo to jsou Twitch streameři, tak to jsou tvůrci, jejichž content je založený na tom, že ubliží ať už sobě, nebo i jiným lidem, kteří se na jejich streamu pohybují. Jejich obsah je fakt naprosto divoký. Nemusí se jednat jenom o to, že si ubližují, ale většinou to tak dopadá, ale prostě většinou to jsou prostě šílenci, blejou na streamu, hází po sobě věci, jsou většinou pod vlivem buď alkoholu nebo jiných ilegálních látek a tak dále. Tak například vypadají záznamy tady z těch Twitch streamerů. Pokud náhodou nevíte, kdo tady ten streamer je, tak to je Melstroj. Už jsem dělal o něm video i na tomhle tom YouTube kanále, kde jsem se zaměřil na jeho historii. To video máte tady, nejvíce nebezpečný streamer na internetu. Mimochodem velký shoutout tady NFKDZ, on vydal na tohle téma video už v minulosti a spoustu informací beru právě od něj. Takže vážně díky němu to můžu tak nějak trošku zpracovat. Budeme tady koukat i na nějaké ukázky o těch Twitch streamerů a když už jsme u toho Melstroje, tak u něj i zůstaneme a trochu si i popíšeme, o koho jde, pokud jste video náhodou neviděli, nebo abyste pochopili, proč je součástí těchto Twitch streamerů a aby jsme mohli jednoduše navázovat. Takže proto, abyste pochopili, o koho jde a jaký tam vzniká pattern u těch Twitch streamerů, tak si spustíme pár ukázek Melstrových streamů, abyste pochopili, jak se na streame chová. Je to fakt šílenec. Vy přivykli v svojím dětském míře, protože děti nikoho neřešají. No blíž! Ta tvoje mať! Chuj, se zase u mě půjde, to pojo! Suka! Prostě tenhle ten týpek je fakt šílenec, jako samozřejmě je to založený na tom, že hodně řve, prostě je tam furt nějakým alkoholu, má tam spoustu jako jiných lidí, kteří právě se snaží třeba nějakým způsobem stát se populární nebo získat nějakou popularitu na základě toho, že jsou na Melstrovém streamu, protože on tam má většinou desítky tisíc diváků. Občas až stovky, když se tam pozve někoho, prostě koho lidi zbožňujou, někoho, kdo je na ruském internetu známý a prostě chtějí vidět společný stream s Melstrovem a s tím daným člověkem. Jako byl například Morgenstern, což je ruský rapper, který v minulosti už odmítl to, že bude součástí Melstrovýho streamu, ale Melstroj mu poslal potom $1,000,000, aby Morgenstern přišel na jeho stream. Melstroj mu fakt ty peníze poslal, Morgenstern dorazil a vytvořil společný stream, který byl velmi populární a snad i zbořil ruský internet, pokud se nepletu, tak tam v píku bylo přes 600 000 diváků, což je vážně slušný číslo, mít tolik lidí na jednom místě. Ale on nedělá jenom tady ten z té šílenosti, kdy se tam strkají lidi, mlátí se, prostě řvou tam po sobě, chlastají alkohol, berou se tam ilegální látky, pravděpodobně ne přímo na kameře, ale někde mimo. Nejsou tam tady ty šílenci jako týpek, který se tady zvýší ruku jenom aby prostě vypadal totálně jako frajer. Prostě jsou tady ty kontroverzní osoby tam, to vytváří ten Twitch stream jako sám o sobě. Ale pokud náhodou jste neviděli to moje video, tak já vám přiblížím i to, co se stalo. Jedna z nejhorších situací, která se nám na Melstrovém streamu udála. A to je to, kdy Melstroj se tam celou dobu tak nějak dohadoval s jednou slečnou na streamu a oni pak potom chytla jako za krk a právě její hlavu narazila na stůl a prostě měla z toho potom i nějakou operaci, nebo kvůli tomu měla i nějakou operaci a tak dále. Takže tohle to jsou fakt jako šílenosti, že chápete, kam až dokážou zajít ti streameři. Vlastně i v tomhle tom náhledu, ten náhled mám okupený od Pepezily, jasně, chápeme se, ale je vlastně celkově to téma, je přebraný o něj, je to, co tam říkám, ale vlastně tady, jak jí takhle chytl, tak samozřejmě oči zvětšený, ale takhle vlastně jí držel, kluk tam jako na ní promlouval, chlupu se tam s ní bavil a proto mi povedl to, že vlastně jí ublížil a měl se jít kvůli tomu na operaci, potom musel dělat 6 měsíců veřejně prospěšný práce, pokud se nepletu. To, co je tam zajímavý, že vlastně o rok, o dva později ta stejná slečna se objevila na Melstrovém streamu znovu a očividně byli spolu poměrně v pohodě. Dalšího Twitch streamera, kterýho bych tady chtěl zmínit, který udělal asi tu nejhorší věc, kterou na streamu můžete udělat, a to je, že někoho zbavil života. Ten se streamer si říká Reflay a už je ve vězení mimochodem, nebojte se. Ale každopádně tohle jste on, nebo Reflay, takhle se jmenuje. Možná už jste ho někde na internetu viděli, už několik lidí o něm vytvořilo video. Tenhle člověk je známý tím, že vlastně strašně moc chlastal na streamu. Strašně moc se dohadoval prostě se svojí přítelkyní, s dalšíma ženama, který měl na streamu, nebo s dalšíma lidma, který na streamu měl, který tam jakoby nějakým způsobem ponižoval. Ale ze všeho nejvíc ponižoval prostě svojí přítelkyni tehdejší, který tam přímo i na streamu ubližoval, kolikrát prostě spolu měli nějaký argument, dohadovali se tam, on jim tam fakt jako fyzicky napadal. Aby se to na tom ruském internetu nějakým způsobem řešilo a došlo k rozhodnutí, že tohle to není v pořádku podporovat, že tohle to my nechceme vidět, tak naopak to byl ten jeho content, kvůli kterýmu tam lidi asi chodili, který oni chtěli vidět. Já nechápu, jako kdo tady diváci těch streamerů jsou. Jako je to bizár, je to fakt jako zahranou bizár, který jako lidi často zajímá, protože co je zahranou, to
přiláká diváky, ale tohle je až příliš. To není všechno, nejenom že ji ubližoval, fyzicky napadal, ale většinou tady tohle to dělal na popud nějakých donatů. Jednu z věcí, kterou například na popud donate udělal, je ten, že za nějakých jako 1000 až 1500 dolarů, pokud se nepletu, zavřel svoji přítelkyni, která v té době byla těhotná, a to bylo v zimě, když v Rusku byla zima a teplota byla v minusu, jestli bylo -3, možná ještě víc, tak ji zavřel ven na balkon, ona tam prakticky nebyla ani oblečená a nechal ji tam prostě několik desítek minut zavřenou venku a ona pak umrzla. Ano, nedělám si sranu, až takhle šílení ti trash streameři jsou. Tohle je věc, která se samozřejmě strašně moc řešila na internetu, řešila se nejenom v ruských médiích, ale dostal se to právě i do zahraničí a víc na západ. A nakonec byl Replay zavřený, tady jsou prostě vidět média v době, kdy asi byl u soudu. Ruské autority ho zavřeli na 6 let, za tenhle ten čin dostal 6 let, což je samozřejmě dobře, že ho zavřeli, ale přijde mi to jako extrémně málo, když on byl ten, kdo ji tam zavřel, ona byla ještě k tomu těhotná a dostala 6 let za tohle, crazy. No mimochodem alespoň tohle to říká NFKRZ, je možný, že dostal víc let, můžu to zkusit vygooglit, no jo, tak fakt dostal jenom 6 let, crazy. Mimochodem on potom jí vlastně vzal dovnitř, tím, že prostě vzal to nevládné tělo, snažil se jí probudit, říkal jako lásko, sakra, probuď se, jako mám obavy, zbuď se, sakra, dělej, potom říkal ještě na streamu, že nemá puls, vzal jí tělo ze země, který tam měl, dotáhl ho na gauč, kde si snažil ještě prostě propleskat a tak dále, nechal tam to bezvládný tělo a ještě potom 2 hodiny streamoval, než ten zavol záchranku, nebo zaval záchranku, ale je tam vidět i to, jak ta záchranka přijde a prostě kouká na to tělo, já to nechci ukazovat, a tam nechci ukazovat to, jak tam tahal to tělo a tak dále, protože prostě to se na YouTube nehodí, celkově YouTube nebude s touhle tematikou rád, ale prostě je to crazy, že tohle to se vůbec stalo na streamu. O tom několik různých videí na YouTube, já právě že vzhledem k tomu, že ta tématika je hodně nepříjemná, tak to tady nechci rozebírat do podrobna, nechci ukazovat prostě detaily, ale asi jakoby chápete, kam tím mířím. Další streamer, který je velmi populární na ruském internetu, je tady VJ Lane. To je člověk, který začínal streamovat Dotu 2 a vlastně spousta z těch streamerů začalo tak, že začali poměrně nevinně prostě streamovat nějakou svou oblíbenou hru a postupně se dostali do takovýchhle šílených situací, kdy prostě řvali na streamu, rozbíjeli tam věci, tam začali chlastat, brát ilegální látky, začali se tam zvát různý lidi, kterým tam potom ubližovali nebo záměs ubližovali, prostě se tam ponižovali, rozbíjeli se vajíčka prostě v ohlavu. Což jako ještě by se dalo, jako jo, ale rozbíjeli tam jako si různý věci navzájem a tak dále a tak dále. Prostě tam byl vždycky nějaký argument. Ti trash streameři mají takový podobný pattern, že vždycky tam přijde nějaký jako argument, nebo tam proběhne nějaká konfrontace, ty se tam začnou jako hádat, házet po sobě věci a tak dále. A to je to, co má ty lidi jako přilákat, to je to, kvůli čemu se tam mají ty lidi jako na ně dívat. Tenhle ten streamer je taky jako fakt šílený, můžu tady pustit zase nějaké ukázky. Troy, although he's insane as well. Tak a tady NFKDZ říká, že vlastně je podobný Malstrovi například, není to takový jakoby šílenec extremistický, ale i tak prostě, že ho pije alkohol, prostě různě tam přichází nějaká tady konfrontace prostě s lidma, který má na streamu a tak dále. To jsme si tady všechno řekli, že jo. Dělá tam prostě fakt jako, vypadá to jak klasickým ruským nějakým getu, kde tam jsou nějaký třeba tady místnosti, prostě tam chlastají s různýma lidma a prostě probíhá tam šílený jako situace. On často měl na streamu třeba i tady Ozona, což je další jako očividně ruský streamer, který je velmi populární, často to jako chlastá na streamu a tak dále. To je člověk, který mu tam ví, že třeba rozbíjí věci. On to jako ustojí s takovým tím stylem, jako že jim to je jedno. A na základě toho to lidi i docela jako zaujalo, že prostě mu tam dávají bídu a i tak on jako o, co už víš, co se děje tady jako. Je mi to úplně jedno. Další jméno na tom seznamu, který je mimochodem dlouhý a jsou tady jen takový nejzajímavější jména, který ten NFKRZ zmínil, pokud náhodou byste chtěli jako trochu další rozbor, ten jeden z těch tady streamerů, tak můžete psát do komentářů a můžu to zpracovat. Třeba když tady bude 1000 lajků, tak udělám další dílo tomhle, to by mohlo fungovat. Takže to jméno tohoto týpka je Gobzavr, který je známý očividně tím, že mu je snad okolo 40 a bydlí stále se svojí mámou. Tohle je tím, čím se proslavil, protože on potom jako tam zase dělá jako z různý jako šílenosti na streamu, kdy většinou vždycky prostě se nějak jako ožere, streamuje se svojí mámou, prostě tam dělá takhle jako třeba snad jako za donaty dělá fakt jako wild věci. Většinou ty streameři za donaty dělají prostě ty největší šílenosti. Například on snad opět jako fyzicky napadl svoji mámu za to, že mu někdo poslal donate. Snad si dal i pusu se svojí mámou za donaty a prostě jako fakt nechutný šílený věci prostě. Zase opět tady opakuju to jedno stejné slovní spojení, protože to se nedá popsat jinak. Prostě tohle z toho je fakt totálně divoká šílenost. Já občas nechápu jako, že
vůbec můžou existovat na internetu. Jasně, většinou se stává to, že prostě ti streameři začnou třeba někde na Twitchi, protože ten Twitch jako je největší streamovací platforma na světě. I v tom Rusku jako spousta lidí zná Twitch a prostě je to způsob asi, jak se můžu dostat mezi víc lidí, ale většinou se dostanou do takových jako situací, kdy takové nepříjemnosti, že se musí přesunout na nějakou jinou platformu, kde třeba například Malstroj je na Kiku většinou. Pak je tady další streamer, který se snad říká Maestra nebo něco takového. A ten, co dělal, tak očividně prostě chodil po ulici a například tady napřprával pepřák na úplně prostě random ženu na ulici. Prostě úplně žena, která mu nic neudělala, která se tam jenom prostě procházela, šla třeba domů z nákupu nebo prostě z práce a týpek v parku jí prostě pošle plnou palbu pepřákem do ksichtu. Tohle z toho samozřejmě jako ruská vláda řeší, tohle z té věc, kterou očividně oni nenechávají jako jen tak slidenout, ale i tak to, že tam prochází jiný je vole halus, ale celkově jako řeší to a možná půjde i do vězení, nebo minimálně prostě bude postavený před soud. Potom ten Nefukerz říká zajímavý případ prostě jedné streamerky, která si říká Karina, která právě začala, podobně jako tady ten streamři, že prostě byla šílená na streamu, strašně moc řvala, prostě byla strašně toxická a postupně přemostila k tomu, že začala dělat prostě trochu víc rozumný content, trochu víc uklidněný content, který byl založený víc na jejím charakteru a nejenom na tom, že řvala a prostě byla tam toxic. Tím chtěl poukázat na to, že i když tihle streamři mohou započít tak, že dělají tady z té šílenosti, tak by potom mohli ukovat nějakou jako smysluplnou kariéru, kde budou vytvářet content jako každý jiný tvůrce, který dává smysl, něco lidem přidává, ať už zábavu nebo nějaký informace, nebo prostě cokoliv mezi tím. Rozumíme si, jo? Já bych vám tady ještě mohl ukázat ukázku té Kariny, jak ona jako zhruba vypadala na těch streamech, jak se chovala. Takhle prostě nějak jako řve na těch streamech, což je crazy, ale z toho dokázala ukovat teďka poměrně smysluplnou kariéru, kde tady jako je s poklidem poměrně za počítačem, prostě komentuje tam nějaký své věci, vypráví o něčem a je to poměrně v klidu content očividně, nebo tady už jako se nechala jako totální dilina, alespoň minimálně. A tím bych jako chtěl říct, že vlastně i tohle z toho je způsob, jakým se můžou ti streameři vydat. Akorát ve většině případech u těch streamerů je problém takovej, že čím větší jako šílenosti a blbosti budou prostě na těch streamech dělat, tak jim víc tam budou mít toxickou komunitu, kteří budou chtít vidět ještě horší věci a prostě lidi na internetu jsou jako wild, že tam budou chtít vidět ty horší věci a potom se dostanou do bodu, kdy už nebudou moc dělat nic jiného, protože to nikoho nebude zajímat a budou vás prostě tlačit tomu, abyste dělali fakt jako nic. Podobně to má třeba tady u nás jako Novby, kde on prostě vařil v lese, bylo to pro lidi poměrně zajímavý content a tak dále, ale postupně tam začal jako popíjet, začal tam chlastat víc a víc, postupně se to dostalo k tomu, kdy on prostě chlastal prakticky na každém streamu, když nechlastal, tak tam prostě neměl tolik diváků, protože když chlastal, tak dělal píčoviny. Když nechlastal, tak prostě ty píčoviny nedělal, že jo, a to lidi nudilo, furt to tam nutili, aby dělal větší a větší zlo. A vlastně oni se dostanou do takového nějakého jako loopu, ti streameři, ze kterých už se nedostanou a mohou jen zvyšovat ten počet nechudností, který na těch streamech dělají. Jako ti streameři mě připomínají trošku mě, když hrajou Valorant nebo v poslední době třeba Elden Ring na streamu, takže můžete někdy dorazit, jako není to tam tak extrémně šílený, ale jako občas se tam naštvou nějaký her, jo? Já se považuji za poměrně hodného člověka, ale když hraju hry, tak neznám bratra většinou, tam vypouštím tu moji zuřivost, ale když je to u her, tak si myslím, že to ještě poměrně v klidu. Tam se vyřvu, zavátím si do stolu a jsem zase v pohodě. Nikdy bych asi nepřišel do takového momentu, kdy bych někomu ubližoval nebo ubližoval sám sebe do takového extrémního bodu. No co si o tom myslíte vy, napište do komentářů, dávejte follow na Instagram a odběr zvonečky, dvě nejdůležitější věci, jak mě podpoříte. Budu moc rád, když uděláte obě dvě věci, aby vám neuniklo žádný nový video a abyste nepřišli o žádný novinky z mého kontentu, tak mě sledujte a jsou tam i nějaké jako věci, třeba na Reelsech dřív než tady na YouTube, nějaké novinky z internetu, takže doporučuji sledovat ten Instagram. Mějte se, zatím, ahoj.